Dobrý den, já jsem Patrik Proško a momentálně se nacházíme v Muzeu iluzivního umění na Staroměstském náměstí v domě Červené Lišky, jehož počátky jako sahají až do 14. století. A ten dům vám tady při dnešní komentovaný prohlídce taky ukážeme. Jinak tady najdete tři patra iluzivního umění, v podstatě umění, které se zabývá nějakým způsobem iluzivním zobrazováním nebo deformativním zobrazováním. Většina exponátů, které u nás jakoby můžete vidět, nejsou takzvaně na první dobrou, ale spíš až na druhou dobrou, kdy vy musíte zaujmout jako určitý úhel pohledu, aby bylo vidět možné, aby bylo vidět určitý efekt některých exponátů, ať už jsou to obrazy, nebo instalace, sochy, konstrukční záležitosti a podobně. Se podívat tady do prvního sálu. Tady zrovna třeba momentálně je možný vidět takzvanou 3D anamorfózu, což je vlastně něco, že vlastně funguje jenom ze určitého úhlu pohledu, což je teda přímo tady to místo. V tomhle případě jde vlastně o jako vysypaný koš z plastu, který vlastně nakonec zobrazuje krajinu Vincenta van Gogha. Takže vlastně tady jde o to, že si člověk tam může stoupnout a dělá vlastně jako, že vysypává tu krajinku toho Vincenta van Gogha. Tady jsem se to snažil ještě instalovat tak, aby ten koš vlastně v tom záběru měl křídla z tamhle toho obrazu. Takže je to vlastně takový okřídlený koš, okřídlený boží koš, ze kterého jako vysypávám tu krajinu z toho plastu. A jaké další iluzivní zobrazení, tzv. Red Blue Dimension od Herela. Na tenhle ten obraz se vlastně musí pak koukat na růžový brýle. Ten obraz je vlastně namalovaný červenou modrou a ty brýle odfiltrovávají tu červenou a modrou do černobílé. Teď stojíme u jednoho díla od Davida Štravze, Čeho-Kanaďana, který tady žije v Čechách, v Praze. A je to vlastně takový hold jako lásce, nebo příběh o lásce. Vlastně postel a peřiny a na nich ze srdcí vlastně vytvořený portrét jeho přítelkyně, se kterou byl 7 let. Takže ten příběh je vlastně o tom, že těch 7 let převedl do dní, což je nějaký 2555 dní. A tolik přesně je tam srdcí, ze kterých je teda vytvořený ten portrét v té posteli, ve který spolu tak dlouho spali. Tady je další práce Davida Štrauze. Vlastně tady vytvořil portrét muže z novinových kuliček, takže se ten rastr vlastně zblízka nakonec nedává moc smysl. Potřebuje to odstup, aby ten portrét byl vlastně viditelný. Tady je taková zajímavost trošku Davidka. Vlastně tohle to ještě jako byla součást mojí diplomové práce v roce 2000 na Vysoké škole uměleckého průmyslu. A jsou to vlastně porcelánové účesy, které mají místo tváře jako zrcadla. Vlastně jsou takový jako hlavy. Tenkrát byly vystaveny na Pražském hradě na veřejných záchodkách. Akorát, že tenkrát byly místo těch zrcadel dámský obličej. Takhle jsem to jako takhle jako vlastně vylepšil do takového designového závěsního šperku, kdy se člověk může jako vlastně normálně upravit sám sebe, vidí se velmi dobře. Ale je tady takový moment vtip, tady je to pak vidět na té fotografii, že vlastně tohle je možný docílit, kdy ta dáma si vlastně vymění jako svůj účes a může se z ní stát vlastně pohádková zlatovláska. A funguje to na principu úhel odrazu rovná se úhlu dopadu. Takže tady, když se pak podíváte, tak máme tady značky všude. Tady stojí fotograf, tady stojí modelka a je to o určitý spolupráci, no a takhle je možný si pak ten účest vyzkoušet, takže i chlap, z chlapa se může stát vlastně zlatovlas. Dalším z umělců, se kterými hojně jako spolupracujeme, je akademický malíř Zdeněk Daněk. Jak říkám, jako snažíme se tady ukazovat i určitou jako uměleckou úroveň našich umělců. Takže tady vlastně máme od něj malou jakoby křídel nad Prahou, která je vlastně teda v podstatě taková fotostěna, člověk se může vlastně vyfotit a být určitý pražský anděl. Většinu teda obrazů, které tady máme, jsou teda namalované Mundvenka Radka.
Pak tady máme další ještě takové stereogramy, je to jako většinou i jako hodně z minulosti, byly celé knihy takovýchhle zobrazení, kdy člověk se má vlastně dívat tak trochu jako za ten obraz, zaostřit za něj, nemá se dívat přímo na něj. V podstatě, jak se říká, má tak trochu koukat do blba, aby pak viděl právě určitý motiv, který vlastně má vystoupit před ním ve 3D efektu. Momentálně teda stojíme u třetího obrazu Davida Strause a to je takzvaná lentikulární malba, lentikulární zobrazení a takzvaný jakoby trojpohledový obraz. Trojpohledový obraz, který je namalovaný vlastně na trojuhelníkové profily a z jedné strany je to nastříkané sklejem, takže z jedné strany je vlastně namalovaný jeden druh jako psychologického portrétu, je to teda autoportrét přímo autora. Když pak budeme na druhou stranu, řeknu přímo, tak vidíme vlastně potom už jeho šklep, že z jedné strany se směje, z druhé se šklepí, a když je člověk vlastně uprostřed, tak je to mix těch dvou psychologických portrétů vlastně. Takže tady jsme v další místnosti, tady těch exponátů není tolik, my jsme samozřejmě měli určitá omezení vzhledem umělecké hodnotě těch interiérů, nemohli jsme vlastně nijak zasahovat do stěn a podobně, takže tady jsou vlastně většina exponátů jenom umístěna v prostoru. Dá se říct, že vlastně tohle, co tady vidíme, to je vlastně rozložená židle a je to takový největší, nejatraktivnější jako exponát minimálně toho patra. Když se správně propojí nožičky s tím sedátkem, tak vzniká jakoby dojem židle. Já bych si tady spoutnul, ale lepší je to dělat, když je to nebou. Jo. A když se spoutnul až tady, tak vlastně to opěrátko vůči mě je jakoby, velký a vypadá to, že jsem vlastně malý na ty židly. A člověk, který je vepředu, tak je velký. Je to i díky tomu, že je teda vepředic, než ten, kdo se fotí přímo na tom sedátku. Tady je potom vlastně moje první taková menší stolní anamorfóza, přímo teda portrét vlastně Franze Kafky, vytvořený vlastně z věcí, které víceméně souvisí s tou jeho jako rolí nebo vlastně jako spisovatele. Tadyhle má třeba psací stroj uvnitř hlavy a různé staré jako propriety a tadyhle je vlastně vystřihaná ta kniha Proměna, takže je to vlastně taková ta metamorfóza, kdy on se teda proměnil jako brouka, ty brouci mi tady taky lezou a je to jako jiný druh teda metamorfózy, než on jako myslel a zase funguje to jenom z jednoho určitého místa pohledu. A samozřejmě se tady teda dotkneme i o Franzi Kafkovi, jako o jeho životě a o jeho práci. Vlastně tady celkově v tom muzeu se vlastně snažíme i zobrazovat české osobnosti nebo osobnosti, které mají s Čechama blízkou souvislost a nebo také českou historii. A jak říkám, i ty techniky jsou teda jako představené v nějakém historickém kontextu. Například tenhle exponát, to je vlastně takzvaná zrcadlová válcová anamorfóza a je to vlastně něco, je to určitý druh zobrazení, který vlastně vzniknul už v 16. století a tenkrát se používal na různé šifrování vzkazů nebo erotických jakoby, obrázků třeba, že v té době to samozřejmě nikdo neznal. Tady se jedná o to, že vlastně tohleto je kresba tuškou, která je deformovaná na vlastně půlkruhu toho válce a v tom zrcadlovém válci se vlastně odráží tam ta kresba jako v normálním jakoby znění, akorát, že najednou získává až jako prostorový charakter, což je teda něco, co je vidět především jako ve skutečnosti. Tohle je vlastně takzvaná reverzivní perspektiva, kterou u nás ještě uvidíte potom ve druhém patře a je to vlastně jakoby takzvaná negativní forma portrétu, tohle je zrovna William Shakespeare a je na něm zajímavý to, že když člověk jde jako okolo něj, tak on na něj neustále otáčí hlavu, jako kdyby byl živý. Přitom je to vlastně statická, dá se říct, socha.
Naše muzeum se nachází vlastně na Staroměstském náměstí, přímo naproti Orloji, takže to je jedna z taky z přidaných hodnot, které vás můžete jako zažít, podívat se na Staromák z vejšky, ať už z prvního patra, z druhého nebo ze třetího. A samozřejmě u všech teda bokem také jako se snažíme vzdělávat, ať už se, co se týče Orloje a jeho historii, tak je tady samozřejmě na tom Staroměstském náměstí se dělo spousta věcí, takže i historie a legendy o Orloji, i o Staroměstské radnici, i o historických událostech, které se jakoby, tady vlastně děly.